Dámy a pánové, dneska tady máme kolo. Můžete ho vidět. Je mega dobrý. A tohle kolo si dneska vyrobíme. A lidi, a koukejte se, máme tady Mária, který se ho namalujeme, potom tady máme kolo, to kolo štěstí, vidíte, takhle můžete s ním točit, ještě si něco z toho vezmu a to je a nejstačnější věc, co budete potřebovat, je kužíčko a lepenka, to je to nejhlavnější na světě. A hlavně, tužka papír a baletní fixy. To je to největší. A teďko si vezmeme první kapitola. Tak, si namalujeme Mária. Chcete ho vidět? Tak já ho první namaluji. Lidé, zatím si namalujte obrys, takhle vidíte, je dobrý. A teďkon barvení. Tak, si vezmeme. Aby tady býde, tady je modrá. Modrou pastelku. Modrou. A lidi, první začneme modrou. První začneme tou modrou. Vybavíme oblek. To je asi všechno s tím modrý. Potom žlutou. To je taky ty červenou. Červenou tu čepici. A další to oblečení.